2D editace čar a obdélníku. Ve videu kreslení čar a obdélníku jsme si ukázali možnosti kreslení 2D entit. Nyní se budeme věnovat jejich základní editaci. Ve výkrese máme několik entit. Pokud v programu TurboCAD chceme něco označit, musíme aktivovat výběrovou šipku. Tato šipka je v levé části ikon. Pod pravým tlačítkem myši nebo pod klávesou mezerní. Označíme úsečku. V kontrolním řádku vidíme její vlastnosti, velikost a umístění ve výkrese. Pokud chceme změnit rozměr entity, přepíšeme ji v kontrolním řádku. Do kontrolního řádku se dostaneme stisknutím tlačítka tabulátor. Tabulátorem se také posouváme na další okna v kontrolním řádku. Na obdélníku si ukážeme, jak pozice referenčního bodu ovlivňuje změnu rozměru. Máme dva stejné obdélníky. Jeden má referenční bod na středu, druhý v rohu. První obdélník označíme a v kontrolním řádku přepíšeme jeho rozměr. Obdélník se zvětší rovnoměrně na všechny strany. Pokud stejnou změnu rozměru provedeme na druhém obdélníku, rozměr se zvětší směrem doprava. Referenční bod vždy zůstává na svém místě. Pro editaci entit můžeme také používat editační nástroj. Aktivujeme editační nástroj, klikneme na entitu a vybereme body, které požadujeme editovat. Tyto body změní barvu na fialovou. Přesnou editaci zadáváme do kontrolního řádku. Editační nástroj můžeme také používat na oblouky.